Táhne mi to líp, kámo. Jo, je to pěkně, ale ty brzdy to jo, no. To má to topí. Nepíská to turbo. To mě dej, furt žádné. Jdu na dvojku. A už něco sejtím, už něco smrdí. Brzdí vůbec nebrzdí. No jo, ale ta sedačka mě vůbec nepodrží. Je. Jo, je to